čtyřkategorie obecně závazná vyhláška o základě provozování základních her, loterii a jiných podobných her na území města. Poprosím pana tajemníka, aby udělal krátké shrnutí této věci, co se dělo, kolik k tomu bylo vyhlášek, kolik návrhů byly a jak je stav. Velice stručně teda předtím, vyhlášky od zákazu, poté přišel takový protinávrh, aby jsme tu vyhlášku posunuli o dva roky, to jsme udělali, ministerstvo nám to vyhlášku vyrušilo, že tímto způsobem to administrativně nejde, že tu vyhlášku musíme zrušit, což jsme udělali a za dva roky, nebo než bude ta doba prostě ty dva roky, tak předstihu, což je teď třeba to několika měsíčí předstihu, přijmeme novou vyhlášku, která bude tou platností od 1.1.2016. Čili tím vlastně ten náš záměr, který jsme odsouhlasili zhruba před rokem nebo by na zastupitelstvu, by jsme naplnili, že je posouváno vlastně o dva roky ten zákaz. Dobře. Tak k tomuto podobám. Já bych jenom dodal jednu věc, nebo dodal, jestli se nemění, tak o tom je tam parlament nějaký čas o této problematice. Vím samozřejmě z tisku a z toho vím, že celá řada měst už tento zákaz provozování, který je přijal. Takže asi naše jako rozhodování, naše souhlas nebo nesouhlas je vydáno. Ale to jsem jenom pozorní na to, že vlastně bude přijata celostátně nějaká úprava, která s ničím bude počítat. Takže jedna z variant by byla počkat na tu celostátní úpravu. Já jsem, když jsem dal diskuzi, tak jsem neřekl, že bych doporučoval, aby se zapojila veřejnost do této diskuze, čili tak to bych učinil. Tak samozřejmě o mě, dobrý den. Asi víte, že jsem jen zprovozoval ten jak loterii nebo sázek, tak i těch automatů. Já jsem samozřejmě přišel poslechnout, jak to dopadne. A než chtěl bych poprosit, teda, když budete hlasovat, asi něco, jako říkal pan Globárek, že samozřejmě automaty jsou, nejsou, každýho věc. A počkal bych, jak to dopadne. Nevím, co vám chci říct, jako město z toho nějaký peníze mám, my samozřejmě provozovatelé taky, ale nevím, jestli někdo z vás má nějaké negativní zkušenosti zvětšit, že to někdo překáží, vadí, někdo si nějak se stěžuje, nebo se fungují zastaváky, že někdo krade kvůli tomu, jsem slyšel, že někde takový problém. Myslím, že my tady žádný problém s tím nemáme a ty obraty těch peněz už nejsou takový. A městu samozřejmě teď pan Babiš prosadil, že se zvednou odvody, a ty obraty jsou čím dál tím menší a myslím si, že lidi daleko víc třeba se jako vysunete sportku, sázení těch sportovních věcí, tak už taky mi neteče přes města, že jo, je to všechno na internetu, takže jestli to má smysl vůbec zakazovat, no. Bych vás prostě to zvážit, jestli to nechcete ještě zachovat, protože podle mě se to stejně postupně zabije samo, ten obor je na tom sám o sobě, tak. Ještě jenom zvolil ten pán Kuderu, v rozpočtu je 370 tisíc jako příjem. Pane ministře Vlčíku. Další. Já můžu zastat jenom pak, když se to zakáže na soustátní úrovni, tak s tím nebudete mít problém. Když si něco zakáže na celostátním úrovni, tak s tím můžu mít problém, jaký chci, jo? Ano, můžu s tím dělat. Nemůžu s tím dělat. Zatímco v městě se s tím dá něco dělat. Vždycky se s tím dá něco dělat, ale znám byste se proč. Jo, jako... No já třeba jsem teda toho názoru, že ty příjmy pro město nejsou tak teda vůbec zásadní, které tady pan Kubánek přímo řekl. Já jsem si nechala vytahovat čísla, měla jsem teda číslo kolem půl milionu, kam teda spadá i ta Sazka Terminál a kompletní všechno, co se vrací zpátky do města, jako nejenom z těch výdaných automatů z hospod. Takže i tak to není závratné číslo, za to naopak částka vhozená do těch automatů, která je za loňský rok, ve výši 8 milionů 171 tisíc, mi teda přijde třeba obrovská na to, kde se to mezi lidmi veme, že mají ty volné prostředky na to je naházet do těch automatů tady v takovém městě v Čilepích vlastně víš, nejsou to výhry, jo? je to obnos naházené celkově do toho. Na výhry potom připadá částka asi 5
1 300 000 a to, co v těch automatech zůstane, je nějaký 2 800 000, což se potom teda z toho vyplyne potom zisk pro město a bez toho zisk provozovnám a majitelům automatů. Já jenom, aby teda lidi měli tisku povědomí o těch částkách, které v těch automatech se točí. A zcela se třeba pamatuju na tom minulém zastupitelstvu před těma dvěma lety, to jsem tady neseděla jako zastupitel, ale jako divák, tak tady třeba byla poděkovat paní Holubová za to, že město tu vyhlášku tehdy schválilo. Byla to manželka pravděpodobně dotyčného, který pravděpodobně, to se domnívám, tam pravidelně chodí hádat se jeho legislativu. Takže jedna paní. Myslím si, že měla Holubová. Říkám jedna. Jo, jedna paní řekla. Jestli k tomu můžu třeba proč zrovna tato jedna, jo, jestli to nevíte, tak to je bývalá partnerka pána, který to provozuje, jestli tam byla nějaká osobní. To nevím, já tady se nepovím méně, ale jinak... Já vím, no, paní Holubová je bývalá manželka pana Holanga, který má taky automaty na kuženku. A tehdy ještě neměl. Měl. Pan Soused, od začátku na kuženku jsou automatické. Samozřejmě tady padl i tenkrát názor, když to bude zakázáno v Lipčicích a povoleno v Kralupech, že se akorát ta klientela přesune tam. Což si zase teda nemyslím, že myslím si, že dotyčné osoby, co to chodí házet do těch automatů stén, už nejsou z těch, kteří by kopovali do těch Kralů. Ale tak to je věc k diskuzi, jo? Samozřejmě, takhle to třeba říkám, jako já svůj názor jenom toho nahlížím. Co vám k tomu můžu dělat, říkám, ty lidi, kteří chtějí něco hrát, tak to hrajou. Ve sport se utratějí víc, i v sportu víc, říkám, je to různý. No. Já vidím to peněz třeba do internetu, co lidi hrajou doma, automaty, pokej, to jsou daleko větší sázky, daleko větší peníze a nikdo tomu nezabrání. Myslím si, že třeba sportka, sázka není tak manipulativní, jako ne, ale automaty, sázky na sporty, pokry, na internetu, co si lidi dobíjejí tyto ty peníze, co já nevíme před tím sport, to je peníze. A tomu nikdo nezabrání, že stát prostě, tomu se nebrání, že děti můžou hrát na internetu za peníze a u nás třeba ne. U mě si nikdo nevsadí v tým sportu a nic nezabrání, na tom nic nezabrání. Mně tak si myslím, že úplně dobře nemáte, nebo nemůžete být přelec o tom, jestli tam hraje 17,5letý dotyčný. No, tady do Čitých na automatech. To musím mít, já za to zodpovídám přece. Prosím. Za to přece zodpovídám, to musím. Jasně, no, ale jako nemůžu se představit, že byste každýho žádali o občanku. Počkej, si děláte srandu? Ne, to je moje domníka. Když si někdo přijde pro cigarety a na pivo, tak byl taky žádný o občanku, to je přece normální. No, pak, když hodnotíte vizuálně, že mu to nevypadá. A pak, když mu to vizuálně vypadá a velice, tak si nemyslím, že byste ho dělali, co se tak může stát, že víte, já za to mám postihy? Prodám cigarety, někdo hraje automat nezletilej? Si vůbec nemůžu dovolit. To je moje spekulace, že já to nebudu dávat. No, jako nevím. Samozřejmě, že prakticky by se to mohlo stát, nebo teoreticky musíš. Ale... Je to moje spekulace, že to vypadá. Jako stát se to může, ale nestát. U nás v žádném případě. Moje teda, promiň, já bych, moje informace, těch příjmech pro město je, jestli se nemýlím, ale co, 550? 370, to se rozpočítáme. No, ale teďko jsme je navyšovali právě. Když jsme zase dopisali, no, my máme navýšit, no. A v loňském roce to bylo, jak říkala paní Ptáška, asi 550, ale to za tři kvartály je to 450. 450, no, to je navyšovat, no. Proto jsme navyšovali. Nebo ono jsou to dvě položky. Tam jsou ty odvody ve dvou položkách. Jo, tak, to bych to nebyl, že požitáme. Dál tedy v diskuzi o automatech, Vítěho? Já jsem jenom chtěl říct, nezlobte se, že jsem tady nějaký váš biznis, ale myslím si, že je to špinavý biznis, ničí to lidský osudy, není to myslím něco, co by tady v té společnosti mělo fungovat. A zase by teda musím říct, že doufám, že tady najdeme sílu, tak jako našlo zastupitelstvo před dvěma rokama, odhlasovat teda, aby tenhle ten biznis tady nebyl a není to málo peněz, který z toho možná pro město plénoval, myslím si, že to město si dokáže teda i tady z těch
špinavých peněz, peněz obejít a budeme dostatečně silní na to, aby jsme ukázali teda, že dokážeme tady tomu zdojovat, tady tomu biznisu a nečekat, co se stane v poslanecký sněmovně, protože to, co se děje, to, co vždycky nějaký návrh zákona chystá se, tak se nemusíme vůbec počkat. Kdo se tady taky před tímhle dvěma rokama, když se to tady schválilo, byl jsem já a pak o to bylo větší zklamání, když nedlouho potom přišlo, že se to vlastně celý nakonec. Díky. To mě nás věří. Já jsem teda nadmínu samotných zakazování automatů, myslím, že je jednodušší pro paní kteroukoliv přijít si pro někoho rozpovědu, že si chtějí dochnout, kolik se něco děje, ale velmi konkrétně technicky v té vyhlášce vidím tady článek 1 písmeno A, kde se zakazuje provozování písmene M zákona o loterii. Pokud je to správný zákon o loterii, tak to znamená, že se zakazujeme třeba variát v hospodě a to peníze. Tak to není úplně velmi zase, to byste si měli vydat. Prosím vás, ta vyhláška je tak úplně stejná jako ostatní města. Tak, protože je univerzální, ale tak jak to má někdo jiný, znamená, že musíme zakázat taky mariáč v hospodě. Ale to říkáte, když je to zakazuje mariáč, ta vyhláška je úplně stejná, jako jíme ostatní obce, ale to je to mariáč, nebo ne to, ale nevím, to je tady. To nejde zákon, ale tak ho odcituji, že pod Myslím, že se rozumí. Prodejové nebo hotovostní sázkové hry provozované za pomoci karet, při níž není předem určen počet účastníků a není známa výše sazený částek, kdy účastníci platí vklad nebo je sázku nebo je startovné, jehož návratnost ten účastníkovi nezaručuje. Výhra se vypočítává podle podmínek stanovených herním plánem. Sázkové hry podle tohoto ustanovení nelze provozovat mobilní hra. To není Mariáš. To je organizovanost. Mariáš je hazardní hra, protože při Mariáši jsou všechny karty ve hře, na rozdíl od Boka pokrů a jiný. Tak třeba pokrů, tak dobře, tak to je pokrů. Pokrů, ale Mariáš. Tak tomu pokrů. Když ne Mariáši, tak to je pokrů. Budeme zakazovat, kteří budou hlasovat, budou zakazovat karetní hry. Je to pokrů. Když se hledá o peníze, tak je to dobře. A tam pokud jsem slyšela, že tam bylo stanovený, že není známá předem stavená částka, Další, prosím vás, když se předem učí. Paní Ptáčková, zřejmě se teď vyjádří. Já jenom by to bylo nějaký režim. Vyjádří. Jsem dobře poslouchala teda změnky ve vášku. Jo. Nebo tak, není předem známá sazená část. Pohnost, o který se hraje. To znamená, jestli dotyčný domluví na předem sazenou pohnostu, tak už jakoby se na to nevstavuje. Ty si tomu nedal to rozumět. Měl by někdo k této záležitosti ještě něco, tedy? Není tomu tak, přečtu vám návrh usnesení. Usnesení Rada města doporučuje zastupitelstvu města schválit obecně závaznou vyhlášku číslo 1/2015 o zákazu provozování sázkových her, loterií a jiných podobů na celém území města s platností od 1.1. roku 2016. Zastupitelstvo města schválilo v roce 2013 vyhlášku, která měla platit od roku 2014. Po dohodě s podnikateli byla vyhláška o 2 roky odložena legislativně, však bylo nutno vyhlášku zrušit s tím, že od 1.1. roku 2016 platnost vyhláška nová. A vlastní usnesení 4 zní, zastupitelstvo města schválilo obecně závaznou vyhlášku 1/2015 o zákazu provozování sázkových her, loterií a jiných podobných her na celém území města s platností od 1.1. roku 2016. Kdo je pro přijetí? Já mám jenom technickou. Myslíte si, že je správné slovo platnosti, nebo by to být účinnosti? Teď nevím. Jako právnicky se rozumím, že platnost nabývá nějakým dnem po zveřejnění a podobně, ale účinnost je potom, že ho paní rozhodovat. Takže účinnost. Účinnost může být v podstatě dnem.
tady je nějaká po vyvěšení, mám pocit, tam datum 1.1. roku 2016, tak tam nejde, jak říká Pašinka, účinností o... Tak, určitě, to doporučuji, aby jsme hlasovali o návrhu, který je... Takže s účinností od 1.1. roku 2016. Takže moje otázka je, kdo je pro přijetí tohoto usnesení? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Krásně si teda napsal. Kdo je proti tomuto usnesení? 1, 2, 4. Takže vyhláška je...